No nazdar. Takže dneska Kemot Pro Solar 2500. Jak ho přesvědčit, aby nežral baterky a vyráběl elektriku, když je dost sluníčka? Já už jsem tady v nějakém předchozím videu říkal, že mám trošičku pochybnosti o těch třech režimech, který ten měnič má. Jeden se chová jako ostrovní systém, druhý se chová jako UPS. A to je všechno, jo. Třetí režim, který prostě podle mě nefunguje. Podle mě se to chová jako ostrovní systém, ale přitom by to jako nemělo vybíjet baterky do mrtě, ale stejně to dělá. Já chci, když je dost sluníčka, aby se to přeplo na měnič a z těch solárů to prostě vyrábělo elektriku a napájelo to prostě ty zařízení, které já potřebuju. Samozřejmě, aby se to chovalo jako záložní zdroj v případě, že vypadne elektrika, to je jako jasný. A zároveň ale taky chci, když nemám sluníčko, tak aby prostě to nevybíjelo baterky. Je to měnič, který umí jenom olověné baterky a nebudu je tady jako zbytečně cyklovat, jo? Jakože on stojí 7000, ale není to jako moc, ale ani to není málo. Uvědomil jsem si, že nemusím ho rozdělávat, nemusím se v něm hrabat, konec konců záruka a tak dále, jo? No a ono je to jednoduchý. Ono jako stačí ho připojit jako UPSku a když mám do sluníčka, no tak mu prostě vypnu napájení. Prostě mu odpojím relátkem elektriku, on tím pádem přepne na solár a musím si jenom ohlídat, aby mi přepnul zpátky, abych mu tu elektriku zase připojil, když mě začne jet z baterek. Hele, takhle jednoduchý to vypadá, jo? Ale má to svý úskalí samozřejmě. První úskalí je to, že je to celý galvanicky oddělený od sítě. To znamená já, když mám přes půl dvora z přístřešku ze solárních panelů natažený kabel do garáže, kde mám měnič. Ten záporný pól těch panelů je propojený se záporným polem baterek, ale není to připojený vůbec nikam jinam. Takže já jsem jako k tomu připojil jako svoje nějaké měřící zařízení, pak jsem někde blbě něco přepnul a začali z toho lítat čerti. Z jednoho prostého důvodu, protože prostě ten kabel, který mi vede přes půl dvora, tak má takovou indukci, že na tom mám neustále nějaký prostě rozdílový napětí proti zemi. No teďka, co je správný řešení, že jo, ta 230V strana je jako pěkně oddělená od těch baterek a já se musím ale postarat o to, aby prostě mi tam nelítalo přepětí, abych neprorazil nějakou izolaci kdesi cosi, což se mi prostě u nějakých mých věcí povedlo. Ten měnič to vydržel, ten je jako dobrý asi. Co vlastně jako potřebuju, že jo, tak potřebuju určitě přepěťovku, která teda je připojená k zemi, to je jedna věc. A druhá věc, kterou asi potřebuju, je k té zemi připojit i záporný pol těch baterek. Jo. Teď nevím, jestli je to jako dobrý nápad, a to možná mě někdo řeknete v komentářích, ale mně to jako dobrý nápad přišlo, takže jsem to udělal. Takže teďka to mám tak, že záporný pol baterek plus záporný pol těch solárních panelů je připojený přímo na zeleno-žlutej prostě k zemi, protože než jsem to udělal, tak se prostě dotkneš něčeho a dostaneš prostě jako ránu, protože to celý pluje ve vzduchu a prostě ta indukce tam dělá takový bordel, že prostě připojíš někde nějaký ledky a i když je máš vypnutý, tak ti žhnou, protože tam je prostě nějaká kapacitní vazba, jo, takovýhle věci prostě, jako docela je to divočina, jo, a jako celkem z toho skáčou čerti, takže to je jako první věc, kterou jsem řešil, jak to vlastně celý zapojit, aby mi to fungovalo a abych jako si tím něco neodpálil, jo. Takže jsem se takhle dostal do té fáze, že jsem schopný měřit napětí na baterkách. Díky tomu, že je to propojený se záporným pólem, tak jsem schopný měřit i napětí na vstupu MPPT měniče. Takže jako bych měl poznat, že mi svítí sluníčko na soláry. Měl bych poznat, že mám nabitý baterky, takže bych měl být schopný vypínat střídavý proud do toho měniče a nuceně ho přepnout na to, aby prostě jel z těch baterek, aby zapnul měnič, aby prostě těch 230 V vyráběl. Je to jako docela šílený systém, hele, ale jedno relátko, jo, jako vždycky prostě. Ale musíš mu dát nějakou řídící elektroniku. Začal jsem s tím, že jsem prostě začal měřit to vstupní napětí, že jo, podle něj to přepneš, ono ti klesne, tak se to zase vypne, takže mi to tak krásně oscilovalo, jo. Nevím, co si musel teda za ten den ten měnič zažít, jo. Tím, že to dělám přes řídící systém, tak já ty měřené hodnoty v podstatě porovnávám v počítači. Já samozřejmě tady něco nastavím, pak jdu do práce, přijdu
prostě z práce podívám se na grafy, co mi to dělalo a podle toho jako nějak měním nastavení. No docela partizánštěna, jo, divím se, že jsem ještě nevyhořel. Ale prostě jako když potřebuji něco přenastavit, tak to přenastavím, jo. Tak. K čemu jsem dospěl? Podmínka toho, abych vypnul napájení zvenku a natvrdo to přepnul na soláry. Jedna podmínka je, že baterky mám na zhruba 27,5 V, to znamená plně nabitý. Zároveň to musí být méně než 28 V, protože když jsou ty baterky hluboce vybitý, tak se dobíjí ze sítě a střelí se tam 28,5 V. Ta nabíječka tam na krátkou dobu ze sítě prostě práskne poměrně velký proud, já myslím, že to umí až 10 ampér. Teďka to měří, kolik si ty baterky berou a když prostě přestanou brát a jsou nabitý, tak to přepne na ten udržovací režim. Jo? Takže já potřebuji vědět, že jsem splně nabitýma baterkama v udržovacím režimu. A zároveň potřebuji vědět, že mám na vstupu MPPT nějaký napětí. Dospěl jsem k tomu, že prostě já mám panely 60 V a otevřený obvod mají 75. A já porovnávám průměrný napětí, který tam mám na 72 V. Ve chvíli, kdy mám to napětí dostatečný na obou těch vstupech, aby se mi to přeplo, tak já prostě pošlu signál do relátka, relátko mi odpojí vnější napájení a tím donutím ten měnič, aby mi jel na ty baterky, respektive na energii z těch solárních panelů a vyráběl mi 230. Všechny zařízení, které zatím mám, v tu chvíli běžej v uvozovkách zadarmo. A teď já musím zajistit, abych si ty baterky moc nevybil. Za normálních okolností, když ten výkon je jako tak vysoký, že to jede jenom ze soláru, tak prostě se baterky udržují dál na, řeknu, 27 V a vyrábí to prostě ze soláru přímo elektriku do výstupu do 230 V, žádný problém. Když to napětí je pod 26 V na těch baterkách, aspoň hodinu, tak se to přepne zpátky na síť. A pokud mě to napětí ale rychle klesne pod 25, myslím 25,2 tam teďka mám, a je tam aspoň 10 minut, tak se mi to vypne taky, protože nebyl dostatečný výkon ze soláru. Potom, co já z těch 26 nebo 25 něco voltů přepnu zpátky na síť, tak mě hned naběhne nabíječka na těch 28,5 V a snaží se mi ty baterky dobít. A teďka já jsem sledoval tu dobu, jak dlouho to trvá ty baterky jako v uvozovkách dobít doplna a je to tam pod 10 minut, jo. Takže skutečně ty baterky nevybíjím tímhletím způsobem. Zkusil jsem to napětí snížit, běželo mi to na 20... na 24,5 V, myslím, nějakou dobu a to už ten nabíjecí cyklus potom, který se jako začne vlastně těsně po tom zapnutí napájení, tak ten nabíjecí cyklus byl, myslím, asi 20 minut, takže tam už jako je vidět, že jsem ty baterky trochu cykloval, ale můžu myslím celkem spolehlivě říct, že pokud ty baterky nevybím pod 25 V, tak je v podstatě necykluju. Ty úrovně napětí prostě možná budu ještě upravovat, jo, může se mi samozřejmě stát, a stalo se mi to prostě několikrát, že si ten systém jako myslel, že ten proud z těch solárů bude dostatečný, přepnul prostě na ten chod z těch solárů, na tu výrobu střídaviny ze solárů a ono to jako nestačilo, takže mi to prostě třeba 20 minut jako běželo na měnič, klesalo mi napětí na baterkách, potom spadlo k těm 25 V a zase se mi to přeplo. Když je jako nějaký takový divný počasí, tak se to může stát třeba třikrát za den. Jo. Já nevím, jak je to s tím, jako s životností těch komponent v tom měniči, ale myslím si, že tohle by mu ublížit nemělo. Za normálních okolností mi to přepne prostě jednou, naskočí to a nějakou dobu, teďka je prostě konec února, takže třeba 6 hodin mi to prostě běží na elektriku z těch solárů. Když ty elektriky z těch solárů není dost, tak prostě mi chvíli spadne napětí, chvíli to třeba jako malinko jede z baterek, potom to zase nastoupá nahoru. Celkem to funguje docela dobře. No a výhoda tohohle toho je, že tím pádem jako nepotřebuju žádný jako chytrý měnič nebo v uvozovkách chytrý, který umí ten třetí režim. Protože
tohle to, že si vlastně tím relátkem deaktivuju to vstupní napájení toho měniče ze sítě, tak to bude fungovat na každém takovémhle prostě levném měniči, který má prostě jenom dva režimy, takže prostě když se nastaví do režimu UPS, tak se mu prostě relátkem jako vypne napájení, když chci, aby mi to jelo jako z baterek nebo ze soláru a je to, jo. Což to podle mě je docela výhoda, že je to univerzální. Jediný, co člověk musí prostě sledovat nějakým způsobem, jestli je dost sluníčka, anebo minimálně to, jestli je dost velký napětí v baterkách, aby prostě se ty baterky jako neníčily tím, že se prostě vybíjejí hluboce. Já jsem si tam dal autobaterky, jo, s malou kapacitou. A výhoda těch autobaterek je v tom, že oni snesou velký vybíjecí a velký nabíjecí proudy. To znamená, já i s malou kapacitou, kterou tam mám a je levná, jo, prostě jednu baterku koupím za 800, tak jsem schopnej tím jako teoreticky prohnat prostě kilowattový výkon, jo, z panelů do výstupu prostě do 230. Krátkodobě samozřejmě. Jako jestli to má nějakou životnost, to se dozvím později, jo. Ale přijde mi to jako docela zajímavý hack, kterým jsem jako obešel prostě hloupou elektroniku toho měniče a šetřím si baterky. Takže to se mi jako na tom líbí. A chvíli jsem si jako říkal, co budu s tím měničem dělat, když neumí ten třetí režim. No ale takhle jako docela OK. No a kdybyste k tomu měli nějaký dotazy, tak se pijte v komentářích. A kdybyste se o tohle jako pokoušeli, zkuste neumřít.